Čau, Mári, čus lidi, já vás zdravím u dalšího videa a dneska se podíváme na recenzi dalšího Cardistry balíčku, čímž jsou karty Best Cardist Alive. Vydali je teďko nedávno vlastně stránka nebo instagramový profil Best Cardist Alive to postnul, že tyhle karty jsou dostupné. Už teda měly být, myslím, že minulý rok dostupný, ale nějak ta kampaň nevyšla, takže teď to nějak vydali, myslím, že na své náklady. A ty karty byly vlastně, když vyšly, tak byly prvních 48 hodin levnější a po 48 hodinách měla vzrůst jejich cena, tím pádem chtěli tlačit lidi na to, ať se koupí co nejdřív. Což se jim povedlo, protože ty karty byly prostě během pár hodin vyprodaný. Tady na boku krabičky i píšou vyprodaných vlastně 2500 kusů. Zároveň se můžete dočíst, že to je prostě standard bag, barva červená, manufactured normálně jako klasika další bajky, crushed premium. Je to ještě na lepší úrovni než prostě klasický bajky, nebo crushed stock, protože tady to je crushed premium. A rok 2019. No, tady máme přední stranu, která je trošku jako pootečená, jo, že ty karty, když to chcete přečíst, tak si to musíte otočit. Samozřejmě s jejich logem, z boku nic, ze zadu zase design těch karet, z vrchu taky nic a ze spodu zase ta adresa, kde se to vyrábilo a tedy. Jdeme teda na ně, na ty karty. Tak, tady to mi přijde docela super, tady ta vrchní karta, která je jakoby z jedné strany jako design back a z druhé strany front. To mi přijde jako docela pěkná karta, dokážu si představit, že by i takhle mohly vypadat někdy karty. Myslím si, že by to mělo úspěch, takže. Každopádně žolíci jsou hodně pěkný, ty se mi hodně líbí. Prostě jednoduchý, korunky jsou stejný, takže jako ideální na kouzlení. Tady v těch kartách vidím hodně velký potenciál i na kouzlení, jsou jako fakt simple, že s ním můžete super kouzlit. Jediný, co jsem jako úplně nepochopil, tak je tahle karta, kde máte ten stejný potisk, co je na boku, takže prostě nějaký údaj o těch kartách. Tady máte backy a z druhé strany prostě karty a zase údaj o těch kartách. A dokonce jako poslední dvě karty, tam máte tuhle kartu, která je tady. Což mi přijde totálně šílený, protože potom jí máte tuhle kartu jakoby ještě v těch malých. No je to prostě šílenost. A jako nevím, k čemu tady ta karta úplně slouží. Jestli to jako mám vystříhat a nevím prostě, nevím k čemu to slouží a pokud to víte, tak mi to napište do komentů, budu za to určitě. Tak jo, to bychom měli takový ty doplňující karty a teď se dostáváme k samotnému balíčku, který je vlastně úplně obyčejný, až na vlastně jakoby bar odstín tý červený a trošku upravený ty fejsy. Jinak, jak vidíte, prostě černá je černá. Nevím, proč mi přijde ta černá moc černější. Asi to je vůči tý červený. Ta červená je malilinko, prostě třeba o tón, o půl tónu, prostě tmavší, než klasický prostě bajky. Ty fejsy jsou taky jako trošku zjednodušený, takže tam prostě je jenom černá, červená a vlastně bílá pozadí. Jinak tam žádný jiný barvy nenajdete. Což mi přijde jako strašně jednoduchý, a vypadá to pěkně a ke kouzlení se to bude určitě super vyhodit, protože to diváka nebude mást vůbec nic, tady je to prostě jasně, káčko červený, jo, prostě je to úplně jasný, zřejmý všechno. Zadní strana možná vypadá trošku jako dětinsky, jako jednoduše, je tam korunka Jirky Krále, jo, ale ta černá linka, co lemuje to červený, tak to na mě působí jako docela dobře, vypadá to pěkně. Jo, ta červená se mi fakt líbí, je to prostě taková jináčí červená než standard na bajkách. Nevím, no, co k tomu jako víc dodat. Je prostě kvalitní, je suprovej a kvalita těch karet taky jako úplně krásně springou hnedka po otevření. Samozřejmě už jsem měl nějakou dobu otevření, ale ta kvalita těch karet je prostě suprová. Jo a zapomněl jsem na ESO pikový, který vypadá taky dost zajímavě. Tady bych si představoval žlutou uprostřed. Nevím, proč ta bílá korunka mi úplně nesedí k tomu designu těch karet. Ale to je jenom můj pocit. Zkusíme ještě, jak to feruje. Jo, to jde úplně přesně. Jo, dobrý. Jde to OK. Ta kvalita těch karet je prostě superová, no. Ani jako nevypadá, že by měli, je to trošku uskočený. Ten rámeček je dost tlustý. Ono to hlavně dělá i to, že tam je i ten černý rámeček. Když to porovnám s těma skidama, tak je vidět, že ten rámeček je o něco tlustší. Ten bílej, plus ten černý tomu samozřejmě dodá.
A i se mi jako líbí, že prostě všechno tam je obtažený tou černou a ty barvy jakoby víc vyniknou, že se jakoby nesplývají do sebe. Třeba ta žlutá s bílou by krásně splynula, ale jako držej to v tom designu, že to prostě vypadá dobře. No. Na těchto kartách prostě pracoval tým z Best Cardist Live, takže i proto jsem se malý chtěl koupit, abych prostě podpořil tu stránku, která se věnuje tomu, že sdílí a podporuje kardisty z celého světa. Nenajdete teda tady žádný kouzelnický elementy jako double bag a podobně, ale prostě na kardistry jsou ty karty ideál. Takže další moje oblíbená značka na kardistry. Tak jo, doufám, že se vám tyhle karty líbily. Nevím teda, kde jsou k sehnání, protože byly rychle vyprodaný. Nevím, který e-shopy si je mohli koupit, protože to není úplně standardní si je pořídit do kouzelnických obchodů tyhle karty. Takže pokud byste je chtěli, tak doporučuji třeba příště sledovat tuhle stránku Best Cardist Alive nebo se s někým domluvit. A nebo třeba napsat těm obchodům, který by je mohli mít a doporučit jim, ať si to pořídějí, protože tím je ovlivníte tak, že oni si ty balíčky pak budou taky kupovat a tím změníte trošku ten trh, takže jako možností, jak ty karty příště získat, je určitě víc. A tím se s vámi loučím a zatím na shledanou dalšího videa, zatím čus.